Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám na dalším setkání k formativnímu hodnocení, na dalším webináři, který pro vás připravil Národní pedagogický institut, projekt SIPO, Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů, a konkrétně klíčová aktivita Začínající učitel. A dnes tady opět vítám paní docentku Hanku Kasíkovou z Filozofické fakulty. Ahoj, Hanko. Dobrý večer. Moc se těším na další povídání k tomuto tématu. A dneska se budeme zabývat zpětnou vazbou. Ale než se do ní pustíme, tak ještě poprosím Hanku, aby s vámi to mezidobí zreflektovala. Hanko, dávám ti slovo. Možná z mé strany spíše otázky, jaké bylo to mezidobí. Ono bylo kratičké od toho prvního setkání k formativnímu hodnocení prostřednictvím webináře. Ale samozřejmě vy jste s formativním hodnocením nezačínali, to znamená, něco už máte ve své zkušenosti, něco se vám jenom připomnělo prostřednictvím toho setkání. Připomínali jsme zaměření, připomínali jsme náhodnou volbu žáka, který má odpovídat, proč by tomu tak mělo být. A připomínali jsme taky sběr informací, abychom měli co hodnotit a přesně hodnotit. Takže já, jestli můžu teďka poprosit o prezentaci, abychom měli ještě vizuální podporu těchto tří oblastí. A v těchto třech oblastech bychom chtěli, jestli byste na chviličku třeba se ještě zamysleli a do chatu nám potom posílali třeba vaše zkušenosti k těmto třem základním oblastem. To znamená, jaké způsoby volíte, pokud chcete upřít pozornost dětí, pozornost žáků, pozornost studentů na společné zaměření učení. To je tam hodně důležité, to slovo společné. Pak ta druhá oblast je k náhodné volbě žáků. Vím, že o tom se hodně diskutuje mezi učiteli, jestli je to tak nutné, jestli je to důležité. My jsme říkali, že pokud jsme zaměření na učení všech žáků, což by tak mělo být, tak ta náhodná volba žáku je důležitá, ale samozřejmě způsoby, kudy na to jdeme, jsou nejrůznější. A jenom nápomocné jsou některé techniky, pokud ty žáky třeba neznáme, tak abychom věděli, koho oslovit, kdy oslovit, tak těch technik je veliké množství, třeba zrovna technologie nějaká, která napomáhá, nebo ty špachtličky, které se hodně dělají, kartičky a tak dále. No a třetí oblast, na kterou jsme se zaměřili v těch námětech, znova dávám do závorky, že si nemyslím, že bychom tím začínali úplně v minulém týdnu, tak je hromadný sběr informací. Jaké způsoby se vám osvědčují, osvědčily, které jste si znova připomněli a podobně. Tak teď necháme chvilinku čas, jestli byste do chatu kratičce napsali cokoliv, co se týká těchto tří oblastí. Budu ještě chvilinku čekat, tam určitě taky budeš čekat chvilku. Tak, já jsem právě chtěla povzbudit všechny naše posluchače. Pojďte se podívat, co bylo čtvrtek, pátek a už tam máme první. Tohle si myslím, že je hodně, hodně důležitá věc, protože jako rychle skáčou člověku příklady, kudy na ten směr najít, pokud je to něco, co člověka pálí z praxe. Takže bylo to zaměření prostřednictvím problémové otázky. Tvrdí se, že náš mozek na problémové otázky hezky jako slyší, že okamžitě rozeběhne tu svou cestičku k překonání téhleté překážky, takže tohle si myslím, že je hodně, hodně dobrá věc. Pak tam bylo, a to jsem nestihla přečíst. Tabulky, hodně používám tabulky a děti ano, to baví. Ano. Já jsem o tom mluvila minule, že vlastně to, co bylo jako středověký způsob učení, tak ty tabulky samozřejmě v té modernější podobě jsou velmi užitečná záležitost. Tabulky dřívka máme podruhé a pan kolega říká, že má aplikaci pro náhodný výběr, náhodnou volbu žáka. Tak tohle hodně, hodně pomáhá, kdo jako je vlastně v téhleté oblasti zběhlý, tak skutečně to je něco, co může pomáhat. Vidím to tady, interaktivní zasedací pořádek, děkuju moc. Mapy učebního pokroku. Viděla jsem dokonce na jedné základní umělecké škole,
A mapa učebního pokroku vypadala, ten žák to měl jako koníčky, bílý, hnědý, černý koník a někde v cíli měl nějakou mrkev nebo něco a teď vlastně s tím koníčkem chodil po té mapě a co ušel za cestu, co na té cestě bylo. Tak tohle jsou opravdu hodně užitečné věci, kontrolní otázky, přesně tak. My jsme se k tomu moc nevěnovali otázkám, ale to je úžasná věc být v neustálém dialogu, protože slyšíte, že jo, kudy učení dětí jde, ano, dialogy a jenom ne teda ty vlastně faktografické dialogy. Jo, myslím, že jsme si nazbírali docela dost věcí, takže je to o tom, že jsme si připomněli, že i když je celý ten seminář nebo webinář nebo všechny tři části jsou ohodnocení, takže vlastně začínáme tím nejpodstatnějším. To znamená, kudy jdeme, kam se dostaneme a jaká jsou kontrolní stanoviska na této cestě, která nějakým způsobem ověřujeme. Tak a dneska, jak říkala Romana na začátku, to bude o učitelské zpětné vazbě a ta návaznost je tam jasná, protože zpětná vazba je vždycky o tom, že něco sbíráme, abychom to pak hodnotili. V tomto případě hodnotíme zda a jak se žáci učí. A my se dneska budeme věnovat učitelské zpětné vazbě, ale v návaznosti vrstevnickému hodnocení a sebehodnocení, protože pokud se žák, dítě, student naučí, jak se dává zpětná vazba, tak to vlastně nějakým způsobem potom přebírá i do vrstevnického hodnocení a sebehodnocení je vlastně zpětná vazba sama sobě, která nás má posouvat nějakým způsobem dál. Takže teďka k učitelské zpětné vazbě. Nerada to slyším, ale studenti učitelství, kteří chodí na praxe, nebo potom i praktikují v těch prvních letech a chodí na nějaké semináře, tak nosí pořád ještě takové zprávy, které mi připadají, že už snad by ani nemuseli být. Je to tam nazváno jako horory ze školních tříd. Tohle jsou autentické výroky, to jsem jenom opsala z toho, co oni říkají, co analyzujeme s nimi. Třeba no ty se ale mazal, koukněte se na to děcka, že jo, podívejte se na to mazala. A nebo kdyby vám šla matematika jako ty make-upy a tak dále. Takže myslím si, že se vyhneme těmto hororům, protože předpokládám, že tady jsme snad v souladu, ale základní otázka, která je hodně, hodně důležitá. Která teda zpětná vazba je dobrá? A kdybyste měli odpovědět, vím, že to obtížné, jednou větou, kdybyste si měli vybrat to nejdůležitější, to klíčové, tak zase necháme chvilinku čas a buď o tom můžete jenom přemýšlet a samozřejmě ještě lépe poslat to do chatu, ale aspoň nad tím na chviličku jakoby se zamyslet, to znamená sformulovat to v hlavě. Která zpětná vazba je teda dobrá? Mm-hmm. Tak máme tam první reakci, ano, začít vidím. Pozitivně. Ano, pozitivní, to znamená, dobrá vazba je ta pozitivní, popisná, konkrétní, která žáka nasměřuje, super. Ano, ano, tady je to doplnění vedle toho pozitivního, že vlastně jde i o doporučení. Ano. Která žáka posune, nikoli ze směšnění nebo zablokování, vytýkání chyb, sem nepatří. Mm-hmm. Moc děkuji za ty reakce. Já se teďka opřu o výzkumy zpětných vazeb ve školním prostředí. A to, co je tam důležité v odpovídání na tuto otázku, aspoň k čemu dochází a ti, kteří se zpětnou vazbou zabývají empiricky na základě výzkumu a tak dále. Oni říkají, dobře, pozitivní nebo korektivní nebo popisná, ale úplně to nejpodstatnější, opravdu, úplně to klíčové. Na čem u zpětné vazby záleží, je to, jak na ní zareaguje
žák, příjemce, jestli ji zužitkuje nebo nezužitkuje. To znamená, samozřejmě záleží na tom výroku, ale ještě důležitější věc je na reakci žáka. To znamená, je to taková zpětná vazba, která ovlivní následné učení nebo chování, pokud dávám zpětnou vazbu chování. A samozřejmě v současné době je to hodně důležité. Tak jinak to vyplývá vůbec z definice zpětné vazby, která nám přichází z kybernetiky a v současné době se shodují psychologové, pedagogové na tom, že opravdu to není jenom pouhý výrok, ale že to je vlastně situace mezi dvěma, případně dalšími lidmi a to je tam klíčové. To znamená, když to znova zopakuju, že záleží především na žákové reakci, musíme vlastně dát na tuto reakci prostor. Já vám to dám na příkladu, že jo, teď by bylo potřeba nějaký příklad dát z praxe. Tak vám dám, protože jsem původem taky češtinářka, tak hodně vybírám příklady z češtiny, ale snad nejen. Pokud by se analyzoval literární díl, mám tam například Anu Kareninu a úkol, nebo tím společným zaměřením by bylo podívat se na charakteristiku hrdinky, jako pochopit její psychologii, pochopit její chování a tak dále, tak třeba při zpětné vazbě může učitel říct Petrovi, vidím, že se nijak zvlášť do četby neponořil. Dám ti námět. Přečti si ještě stránky, například, já nevím, 320 až 340 a odtud charakteristiku snadněji odvodíš. Zatím se nebudem vyjadřovat k tomu výroku, ale myslím, že se pokouší dát určitý námět na činnost. Ale podívejme se na to, jak může být reakce toho Petra ovlivněna. Trojím způsobem. Je to o tom, jestli on pochopí ono sdělení učitele jako pravdivé. Jo, to znamená, jestli náhodou prostě, jako říká učitel, že se do četby neponořil, tak on říká, ale já jsem to jako čet docela jako dohloubky, jo? Jinak než třeba ještě jinou četbu a tak dále. Obdobně v jiných případech učitele dost často řeknou, vidím, že se na to ani nekouknou. Ale reakce na tuto zpětnou vazbu opravdu záleží na tom, já jsem se přece kouknul, jo? Třeba jenom 5 minut, ale kouknul jsem se. Takže podle toho je ovlivněna moje reakce. A samozřejmě, jako myslím si, že není nutné nějak zvlášť jako zvýrazňovat, že záleží na tom vztahu, který má třeba Petr s učitelem nebo s učitelkou. Jo, to znamená, no, teda jako zrovna vy mě budete kritizovat, když a tak dále. To znamená, pokud mají dobrý vztah, pokud to ten Petr pochopí jako skutečný podnět a říká, jo, vlastně myslíte se mnou dobře a tak dále, tak v tomto případě tu zpětnou vazbu nejen slyší, ale možná si i tu stránku nalistuje. A pokud jsou v nějakých tenzích, tak tady se těžko jako můžeme spolehnout na to, že se to uděje. No a pak je tam ještě to, za koho se považujeme. A pokud třeba Petr se považuje třeba za jako výborného čtenáře, ale jiných knih, tak vlastně v tomhletom okamžiku vůbec říkám, nějaká Anna Karenina, nějaká četba, prostě jako na to neslyším. Takže i tohle to, co je tady napsané, nám říká, že vlastně jde o celou situaci, nejen to, co říká nebo píše učitel studentovi, žákovi, ale především o to, jakým způsobem vlastně tu zpětnou vazbu přijímáme a to je ovlivněno opravdu minimálně těmito třemi základními věcmi. Ještě mi to, Hanko, taky trošičku nahrává na to doporučení pro zpětnou vazbu. Ve smyslu, ty ses na to ani nekoukl, už ten učitel hovoří o žákovi. Nehovoří o tom procesu, nehovoří o tom výstupu. Takže to je vlastně to, co vlastně jsme říkali už dneska na začátku. Máme tady pro vás nějaká doporučení pro zpětnou vazbu, co se v praxi osvědčuje? A zase můžu třeba já ze své učitelské praxe
Určitě je fajn se žáky na zpětné vazbě domluvit, aby věděli, že přijde, že průběžně budete chodit mezi skupinami, budete si povídat. Pozor na to, když ta zpětná vazba je nevyžádaná. Ať už ji poskytnete jakkoliv, pokud je překvapující pro žáky, tak nemůžeme vlastně očekávat nějakou pozitivní reakci. Důležité je, že žáci vědí, kam jdou, to znamená, a zase připomeňme si ten vlak, vědí, kam jedou, co to tam bude za stanici, jaký bude ten výsledek jejich učení, co to bude za produkt, anebo jaká dovednost má být na konci. Vidí v tom také potom svůj smysl nebo smysl svého učení. No a jak už říkala Hanka, do zpětné vazby je ideální zapojit žáky a společně reflektovat. Někdy opravdu ve výuce nám postačí ta jedna větička. Vidím, že zvolený postup funguje, nebo doporučuji ještě jednou si pročíst poslední větu a podobně. Ale někdy je fajn, když jde o komplexní proces. Já poprosím o další slide. Jak tedy při tom postupu, jak postupovat při poskytování zpětné vazby? Tak ideální, když nejdřív hovoří žák. Ve většině případů, když klademe otevřené otázky, tak se s žákem shodneme. On vidí velmi podobně ten svůj proces, někdy možná víc kriticky než učitel. Takže co se ti na cestě už daří, co už si zvládl a naopak, co ti ještě schází, abys mohl dokončit svoji práci. A když bychom ho měli hodně podpořit v těch dalších krocích, tak do čeho se teď pustíš? Do čeho máš teď největší chuť se pustit? A co k tomu potřebuješ, abys to udělal? Třeba od sebe, anebo taky ode mě, jako od pedagoga? Čím chceš začít? A když tyhle otázky se podaří, aby žák na ně odpověděl, tak si ty další kroky potom vezme víc za své a opravdu do nich jde, protože on sám si řekne, co teď a co potom a co k tomu potřebuje. A umějí to žáci, řekla bych, už na prvním stupni. Mm-hmm. Tak ještě. A to je opravdu důkladná zpětná vazba. Tak. No a co potom učitel, protože nehovoří jenom žák v té komplexní zpětné vazbě, ale učitel potom shrne. Slyšel jsem, že si říkal, že vidíš svoji práci tak a tak a hovoří o procesu, ne o tom žákovi. Tady bych chtěla zdůraznit, že i to pozitivní nálepkování, ty jsi ale šikovný, ty jsi ale chytrý, tak směřuje vlastně k vnější motivaci. Když to přeženu, udělej něco, dostaneš za to pochvalu. A to je všechno to vnější. Takže i ty rádoby, jako dobře myšlené pozitivní nálepky můžou žákovi uškodit. No a pak ideální určitě doporučit nějaké postupy. Typu mám teď tři, myslím, že jsou teď tři možnosti. Můžeš udělat to, můžeš udělat tohle, anebo taky tady to. Co z toho ti teď připadá jako nejlepší řešení? Zapojit do toho rozhodování vlastně žáky. Jo? Takže jenom tak pro vás to, co se třeba v praxi ve zpětné vazbě osvědčuje, jakým způsobem je fajn s žáky hovořit, jak komunikovat. Moc děkuji za ty náměty. Možná už teďka společně s námi si říkáte, že zpětná vazba je opravdu jakoby mocné místo pro naše učení, ale že je to zároveň velmi citlivé místečko, protože se týká lidí v komunikaci a tak dál. Možná z tohohle důvodu taky někdy v realitě třídy vlastně od takovéhle hodnocení moc nezavadíme. Nejsem si jistá, ale předpokládám, že někteří z vás měli v ruce knížky nebo články Kláry Šeďové, která se zabývala komunikací ve školní třídě na základě výzkumu. A taky třeba v časopise Studia pedagogika říká, že toho hodnocení toho průběžného hodnocení, že se vlastně moc nedostává. Ona velmi často mluví o zamlčeném hodnocení, že učitel se třeba zeptá, žák odpoví, ale to, co by mělo být na konci vlastně toho dialogu výukového, to znamená ta zpětná vazba, která někudy by žáky měla vést dál, tak toho se nedostává.
A ona samozřejmě se nad tím jako zamýšlí, čím to asi může být. A jedním z těch důvodů může být opravdu, že to je velmi citlivá záležitost, to znamená, jako mám tě směrovat, mám na to čestě směrovat a tak dále. My už jsme tady zmiňovali několikrát, že vlastně ve zpětné vazbě být učitelské jde o nějaký dialog a učit se zpětné vazbě, že to je vlastně znalost, dovednost svého druhu. V literatuře zahraniční se tam objevuje to slovo feedback literacy. Jo, že opravdu se to musíme učit, pracně se to musíme učit, ale pokud se to naučíme, tak je to něco, co je užitečné pro nás, pro děti, pro výuku a tak dále. A to, co je na tom asi těžké, že vlastně celá ta situace hodnotící je i o poznávacích, ale i o emocionálních momentech, protože jsou tam vlastně slova nebo zaměření na to, co nás těší na této zpětné vazbě, ale zároveň na to, co si o tom myslíme, co bychom chtěli změnit a my to někdy jsme v rozpacích, co tam máme změnit, jo? Že nejde to tak rychle a tak dále. A ještě je tam, co potřebuješ a pokud třeba děti nejsou zvyklí na to, že se jich učitel ptá, co potřebuješ, jakou pomoc ode mě potřebuješ, tak je to opravdu jakoby složitá záležitost. Takže znova je to, má obrovský potenciál, zpětná vazba, ale zároveň to je velmi křehká záležitost a musíme okolo toho hodně přemýšlet, to znamená kdy, kde, komu a tak dále. Tak ještě k tomu názvu tohohle snímku. Mně se docela to spojení líbí, že zpětná vazba je určitý svatý grál, je to něco vzácného, protože vy vlastně pokud poskytujete žákovi zpětnou vazbu, tak jdeme cestou individualizace. Dáváme mu tím najevo, že on je pro nás důležitý jako jedinečná bytost. A pokud ji dáváme, pokud se vám to podaří jednou za čas, jo, jednomu žákovi, tak už tohle je prostě velmi užitečná záležitost, protože se říká, že naše škola zatím příliš mnoho neindividualizuje. Tak pokud individualizovat různými způsoby, ale třeba zpětná vazba učitelská je jednou z toho cestiček. A Romana ještě dává další příklady k tomu, proč by se vlastně měl vytvořit prostor pro reflexy, proč se to vlastně vyplatí. Určitě, určitě. Někdy slýcháme, že na reflexy není moc velký prostor, není na to čas, máme ve třídě 30 žáků, jak to zajistit, ale opravdu vytvořit prostor pro reflexy se vyplatí. Jednak žáci vědí, co se učí, proč se to učí, vidí v tom smysl. A zase jsme u té vnitřní motivace, jo? Protože vlastně vnitřní motivace není jenom to, co nás baví, co nás zajímá, ale může to být také to, v čem vidíme smysl. Nemusí nás to prostě zajímat, bavit, ale víme, že je to důležité a dává nám to smysl. A tudíž jsme vnitřně motivováni. Co dál? Žáci vědí, v čem je jejich síla a kde je úzké místo. A vidíme to i my, učitele. A vezměme si, že často klademe důraz na to, aby se žák zlepšil v tom, co mu nejde. A to, co mu jde, často necháváme tak jako stranou. A když se nad tím tak zamyslíme, tak na co třeba žák nemá úplně vlohy, kde nemá svůj talent, i když budeme to posilovat, tak ho dostaneme třeba do průměru. Ale tam, kde má žák talent, ať už jsou to jazyky nebo hudba, výtvarné umění, cokoliv, literatura, tak když nebudeme posilovat, tak z toho také bude jenom průměr. A on z té malé hvězdičky se může stát ale velkou hvězdou, když budeme posilovat to, v čem má žák talent. Takže proto je důležité vědět, kde je jeho síla, co mu jde, abychom to mohli ještě více rozvíjet. A potom, kde je to úzké místo, co mu nejde, a to dostat na nějakou přijatelnou úroveň. No a co je důležité, Hanka mluvila o interakci, tak pro žáky je určitě podporující a důležité a nemusíme to pojmenovávat, už jenom ta situace nebo ten okamžik, kdy oni cítí, že na to nejsou sami, že mají prostě vedle pedagoga, který se zajímá o jejich učení. Nejenom o to, jestli je test bez chyby anebo se čtyřmi chybami a teď jít do těch chyb, ale zajímá se taky o to, co těm žákům jde a podporuje je v tom,
aby byli ještě lepší v tom, co opravdu jim jde, kde je ten jejich talent a ta jejich síla. A to pro žáky znamená opravdu hodně. Ví, že nejsme na to sami, když nám něco nejde, můžu si říci a postupně se třeba i naučit říkat o tu podporu učitele. O tom, co Hanka hovořila, co teď ode mě potřebuješ, tak často žáci řeknou, nevím, asi nic. Nejsou zvyklí na to si říkat o podporu. A to, když ucítí, že opravdu jdete s nimi, že je tam ta spolupráce učitel-žák, že je tam interakce, tak postupně si začnou o tu podporu říkat. No a jaké jsou možnosti? Tak určitě, když potřebujeme jenom velmi rychle reagovat na proces žákova učení, tak jak už jsme říkali, stačí třeba jedna věta, slovo a podobně. A když chceme udělat komplexnější zpětnou vazbu, tak se určitě vyplatí ten prostor vytvořit na konci vyučovací hodiny nějakého bloku, nebo třeba dne, nebo týdne. Je hodně škol, které si vyšetří hodinu na konci týdne a zreflektují se žáky jejich učení. Pokud pracujete s portfoliem, je možné, že žáci na konci týdne si vezmou svoje portfolio a zreflektují svoji týdenní práci, co si tam nového založili, co se jim nového podařilo a podobně. No a já mám zkušenost teď z vlastní praxe se samostatným předmětem, který jsme vytvořili. Jeho součástí je opravdu naučit se reflektovat. Je to předmět, který máme v prvním a ve druhém ročníku a klademe si za cíl připravit žáky k tomu, aby ve třetím ročníku střední školy si dokázali na základě reflexe a sebereflexe naplánovat svůj další kariérní profil. Takže i ten samostatný předmět, byť je to třeba dvouhodinovka nebo jednohodinovka týdně, kde se věnujeme reflexi, víme, co to vlastně znamená, jak naslouchat při reflexi, jak se ptát, jak si stanovovat cíl, tak si myslím, že je prostě hodně důležité na střední škole. Takže to jsou takové zkušenosti, které možná vás můžou i v praxi obohatit. A není to všechno, protože Hanka bude mít další ukázku. Ano, jenom se ještě k tomu vrátím. Která škola má třeba mezi předměty osobnostní a sociální výchovu, tak tam je obrovský prostor pro to, co znamená zpětná vazba pro naše učení, jakým způsobem reflektovat, kdy reflektovat a tak dál. To znamená, tady by vám mohli jít naproti učitelé, kteří učí osobnostní sociální výchovu nebo předmět komunikace. Prostě ty předměty, které se tak moc jako hodí do života, ale ne vždycky v kurikuli školy, je najdeme. Takže teďka. Příklad. Jo? Protože já se tím vracím k té otázce, kde na to vzít čas. To znamená, když vidíme tak obrovský potenciál ve zpětné vazbě, ono jde o to, že třeba opravdu, byť třeba žák s tím učitelem nemá na začátku úplně dobrý vztah, tak pokud pochopí, že jeho zpětné vazby mu opravdu pomáhají, tak ten vztah se upravuje. Jo? Mění se taky vlastně určitým způsobem jeho identita. Takže to, co nám třeba omezuje tu komunikační situaci, tak naopak někdy pomáhá, pokud opravdu ten žák pochopí, že učitel je tam na jeho podporu. Takže kde na to vzít čas? Tohle je strašně častá otázka, na kterou se ptají studenti učitelství, učitelé z praxe, ať už začínají, nebo už jsou to zkušení učitelé, říkají, no ale to prostě opravdu nejde. Tak vidíte sami, dávám příklady z prvního stupně, aby jsme se nemuseli moc intelektuálně vyčerpávat na obsahu, ale abychom se věnovali zpětné vazbě. Paní učitelka si dala velikou práci s tím, aby začínala pozitivně, aby se vrátil ke kritériím a tak dále, aby tam byl pozitivní výrok třeba i gramatice. A je tam takový drobný podnět, to znamená, co by bylo potřeba ještě udělat. A na závěr zase znova to pohlazení, protože to znamená, je to užitečné. Pokud by učitel měl psát takovouto zpětnou vazbu ke každému úkolu, jo, to znamená v tomto případě receptu, tak je to opravdu něco, co já si osobně jako učitelka moc nedovedu představit. Jo. Jako
poklonila by se až k zemi, kdyby tohle to bylo věnováno jakémukoliv úkolu, který ten děti ve škole dělají. Takže to, co bude následovat, jsou určitá doporučení, taky praktická, proto jak se úplně jakoby nevyčerpat na zpětné vazbě. Takže zaprvé tam máme pravidlo, kterému se říká 4/4. Takže je to o tom, že tu důkladnou zpětnou vazbu, o které mluvila Romana před chviličkou, která bývá na konci nějakého učebního celku, tak poskytuju jenom někdy a někomu. Pak tam máme tu jakoby zpětnou vazbu, která je ta jednodušší, ano, taky jste tam měli příklady, vidím, že to pokračuje dobře a tak dál. To znamená, je to povšechnější zpětná vazba, nestojí nás tolik úsilí, nestojí nás tolik času. A pořád je to o tom, že zpětnou vazbu nám ve výuce dávají vrstevníci, pokud si ji dobře naučí. A pak tam máme ještě tu čtvrtou oblast, to znamená sebehodnocení. Takže nakonec se složí zpětné vazby do takového celku, kdy to dítě, student by měl být podporován a to vlastně jakoby ze 4 různých úhlů pohledu, ze 4 perspektiv. Pak tam máme pravidlo, nebo doporučení spíš, vlnového rozsahu. A tam se říká jedna věc. Soustřeďte se na to, kde je nějaký jako výkyv v tom učení. A ten může být buď dolů, anebo nahoru. To znamená, pokud ty věci probíhají tak, jak probíhají, tak říkám možná buď jenom povšechnou zpětnou vazbu nebo něco takového, ale kde vlastně se něco uděje, to znamená ta vlna je ostrá, nahoru, dolů, tak tohle je místečko, na které bych se měla nebo měl zaměřit. Takže je to doporučení vlnového rozsahu. To znamená, vždycky je tam otázka, komu tu zpětnou vazbu dám, kdy mu ji dávám a teprve potom se ptám, a jak mu ji teda dám. A protože je to dovednost, nebo spíš soubor dovedností nejrůznějších jakoby, věcí, znamená to komplexní dovednost nebo soubor dovedností, tak samozřejmě v dovednostech se můžeme trénovat, takže se můžeme trénovat i ve zpětné vazbě. Když už víme komu, a když už víme kdy, tak jak. A trénink je úplně nejlepší, pokud tak, jak se doporučuje v tomto projektu, s někým, to znamená, tuhle zpětnou vazbu jsem dal nebo dala, a funguje to, fungovala mi takhle nebo nefungovala mi úplně, takže máte tam možnosti neurčité zpětné vazby, potom příklad takzvané lepší zpětné vazby a ještě lepší zpětné vazby, takže ta neurčitá, tady máte příklad, zapracuji na své technice grafického znázornění, příliš neurčité, jak zapracovat, máme to velmi často v takovém to pracuj pečlivě, že učitelé, pracuj pečlivě. Potom to lepší, zamysli se nad přesností, úhledností svých grafů, protože tady je úplně jasné, že to společné zaměření bylo na učení přesnosti a úhlednosti. A já myslím, že to je důležité, my jsme se tyhle věci také učili. A pak je tam ještě lepší, jedna z osnatven grafů je nakreslena mnohem lépe než ta druhá, která osa to je a proč je tato osa lepší. A tady je to o tom, co se říká, žáci by měli přemýšlet, učitel by tou zpětnou vazbou jí nemusí říkat přesně, co mají dělat. A tady se vracím k tomu prvnímu setkání, jak paní učitelka opravila všechny chyby. A já jsem si prohlídla teďka sešity mých vnuků a vnuček a tak dále. A pořád to tam je, pořád je tamnější, přeškrtnuté, no a tak dále. Takže i třeba u té Kristýnky, kdybych to měla vrátit zpátky, tak jako přemýšlí o tom, jak se píšou recepty, jak se píšou postupy, protože nejde jenom o učení se toho, jak vaříme, ale co je dobré pro postup. Jako co tam nutně musíme mít, aby podle tvého postupu to uvařil i začátečník, udělal začátečník, vytvořil začátečník. Takže tam je důležité zamýšlet se nad tím, proč je tohle to ještě lepší
hodnocení a čemu pomůže tahle ta otázka, která je na konci. A vůbec otázky ve zpětné vazbě mi připadají, že opravdu jako hodně dobře fungují. A já už asi budu trochu shrnout, jestli můžu. Vidím, že se nám čas trošku nachyluje. Určitě, určitě, čas se nachyluje. Ano, takže je to opravdu už jenom shrnování, jako zvýraznění těch věcí, které už tady zazněly, které říkala Romana nebo já, a nebo jste posílali do chatu. To znamená, vždycky, pokud chci udržet žákovo učení na správné cestě, tak ta cesta je stanovená cílem, takže vracím se hlavně k cílům učení a nějakým způsobem se orientovat na to, co je potřeba přebrat do dalšího učení. To znamená, co v tom dalším úkolu ti pomůže dál. Jo? Z toho současného úkolu dnešního, co ti pomůže zítra, pozítří a tak dále. A o tomhle tom, to znamená pozor na známkování, pokud ty děti jsou zatím v tréninkové fázi, pokud se ještě něco učí a je to tak jako zatím na křehké půdičce, tak pokusit se neznámkovat a opravdu se soustředit na slovní zpětnou vazbu, ať už je teda povšechnější, anebo ta důkladnější, o které mluvila Romana. Popisná, spíše tady je napsáno, protože pro někoho jako i ta zobecňující funguje. Mluvili jsme, proč tomu tak je, že se vztahuje ke vztahům, že se vztahuje k identitě a tak dále. A taky Romana říkala, vždycky k úkolům, k zacílení, ne k osobnosti, to znamená žádný labeling. Tady je to o tom, co jste psali i na začátku, to znamená nebát se kritické, zpětné vazby a kombinovat jí s podpůrnou. Zase znovu je spoustu technik, třeba dvě hvězdičky, jedno přání, za co ti dávám hvězdičku, třeba v tvé prezentaci, jaké jedno přání bych chtěl nebo chtěla vyslovit. Jo, takže to není o jako jednoznačné kritice, ale je to o tom, jak ti posunu dál. Viděla jsem hodně v praxi techniku sendviče, to znamená nejdřív pozitivní výrok, potom ten, který je, víme tomu, kritičtější, na závěr zase znova pozitivní výrok. Může být, jenom bych se vyhnula v tomto případě nějaké mechanické komunikaci, tak na zaprvé, dobře, pozitivně tohle, teď tu kritiku a teď teda honem na konci. Vlastně to bylo docela dobré. Jo, takže je to o tom, že se skutečně těm zpětným vazbám učíme a hodně se to učíme od učitele, jak on s tím pracuje. Doporučuju velmi detektivní práci, to znamená naznačit, jo, v té zpětné vazbě, kudy by ta cesta mohla jít a nedávat odpovědi rovnou, pokud to jde. O osobním maximu Romana mluvila velmi hezky, že vlastně tím, jako každé to dítě jiné, každé potřebuje jako jinak podpořit k tomu, kdy a jak dosahuje toho, co on jako umí v té dané oblasti nejlépe nebo v tom daném čase nejlépe. A nezapomenout na to, že žák by měl zareagovat, to znamená chvíli času dát na to, co on si o tom myslí, co on cítí a co by od nás potřeboval. Takže Co do příště, Hanko? No, jestli a vás, můžeme vás posluchače, ještě než Hanka doporučí, co si zkusit do příště, protože bude teď delší období pro vás, abyste si vyzkoušeli, tak vás ještě vyzvu, kdybyste měli nějaké otázky, případně inspiraci do chatu, tak prosím, teď je ta chvíle. A Hanko, poprosím tě, co tedy do příště navrhujem? Mm-hmm. Tak rozhodně bychom chtěli, protože právě zpětná vazba je tak důležitá. Je to vlastně jakoby klíček, jo? Jako, nebo jádro vlastně formativního hodnocení, které musí předcházet to, o čem jsme mluvili vlastně několikrát, nasměrování, sbírání informací. Tak abyste to skutečně napsali nebo zreflektovali, komu a kdy jste dali důkladnější zpětnou vazbu. To znamená tu, která je po určitém celku učebním, k
která je promyšlenější, která obsahuje jak ty emoční, tak ty poznávací momenty. To znamená, úplně optimální, kdybyste si to zapsali, tuhletu situaci, dávání zpětné vazby učiteli. Takže komu a kdy? Jakou měla podobu? A proč ji považujete za funkční? Tomu bychom se vrátili příště, to znamená 1. listopadu. Možná dáte některé příklady, jestli to fungovalo, nefungovalo, ale úplně to, co je nejdůležitější, je, abyste to nějakým způsobem sdíleli s člověkem, kterému důvěřujete na škole. Může to být kolega, kolegyně, může to být váš uvádějící učitel. Tohle je hodně důležité a my skutečně jakoby od boku nepálíme ty nejlepší zpětné vazby. Tak, jak to bylo řečeno několikrát, prostě učíme se to, trénujeme to. A když na začátku je to něco, co je třeba neurčitého, tak kolega vám pomůže k tomu, aby to bylo určitější, aby to bylo přesnější, aby to líp zafungovalo. Takže o tohle to jsme chtěli poprosit. Tak já děkuji moc Hance i za to doporučení do příště. Máme tady něco v chatu. Jaký web, jakou publikaci byste doporučila ohledně metod, ať už minutové zpětné vazby na konci hodiny, tak složitější a obsáhlejší? Ráda bych si o tom něco přečetla. Jo, já hodně používám knížku Dylana Williama Zavádění formativního hodnocení. Tam je těch příkladů veliké množství. Z té české provenience je to Karel Starý a Veronika, jméno mi vypadlo, napíšu případně. No, ano, chybička se vloudila. Ano, Lavková, Veronika Lavková. Děkuji, Veronika Lavková, přesně tak. Veronika Lavková, která má hodně příklad taky z češtiny, ale nejen, jako sbírali to dohromady s Karlem Starým. Takže těch technik je veliké množství. A jestli bych mohla poprosit Romana tu důkladnou zpětnou vazbu. Já používám, dívám se do své knihovny, teď ji tady nemám, používám hodně moderní didaktiku Roberta Čapka. On tam má neuvěřitelné množství reflektivních technik. Nemusí to být jenom zpětná vazba, ale má tam spoustu technik, takže Robert Čapek. A ještě, ale o tom si asi hovořila o Dylanu Williamovi, tak jenom takhle ukážu publikaci, o které hovořila Hanka, Zavádění formativního hodnocení a zase techniky pro základní a střední školy. Jo? Takže to jsou dvě publikace, které používám. A pak mám takovou svoji bibli pro komunikaci. A to teda doporučuji respektovat a být respektován, to prostě bez toho to nejde, podle mého názoru, to je můj názor. Jo. Takže Jana Nováčková a... Kdybych já nechybovala těch jménech, ještě vím, že jako Brňáci sepsali knížku, která se týká přímo reflektování a reflektující výuky. Jo? Ale předpokládám, že pokud jako naťukáte reflektivní výuka, takže vám vyskáčou další a další autoři. A jinak ještě vlastně k formativnímu hodnocení jsou přímo weby, facebookové skupiny a tak dále, takže je možné na to jít přes facebookové skupiny. Tak ještě nějaké otázky v chatu, zatím nic nevidím. Tak já poprosím ještě úplně, a máme tam všechno super, publikace zajímavá, je i teď nejnovější. Ano. Responsivní ano, výuka. Responsivní výuka, skvělý. Ano, skvělý tip. Takže děkujeme všem za pozornost, ať se vám daří nejenom při poskytování zpětné vazby, ale vůbec při práci se svými žáky. Mějte se krásně a naschledanou. Naschledanou.